Promiňte, panstvo, nemáte někdo chuť na dobrou brazilskou kávu? Ne. Ne. Náhodou, to je hodně milý. Promiňte, panstvo, nemáte někdo zájem o dobrou brazilskou kávu? Ne? Ne? Pane Knotek? Ne, děkuji. Ne, díky. Prosím. No nic, kdo něčemu nerozumí, ať se klidně zeptá, prosím, račte. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli někdo z panstva už nemá chuť na dobrou brazilskou kávu. Promiňte, ale nemá. Nezlobte se. Mistr je velice laskav, ale nejsme tady na kávovém dýchánku, prosím. Prosím, račte. Tady mistr vám tam rád zaspívá, že mistře? Já mám pouze dotaz stran té brazilské kávy. Mistře, vy opravdu zlobíte. To vy jste mi dal toho Offenbacha do sběru. Pane Bílek, my jenom nosíme. A kde pak Offenbacha do sběru? Na nejvíc do antikvariátu a to si to ještě rozmyslí. Chládne vám dobrá brazilská káva.